Ahojte, já vás zdravím u dalšího Let's Play. Tentokrát jsem si vybral Call of Duty Black Ops 2. Nebudu to protahovat. Doufám, že se budete bavit a já nyní začnu level. Takže budu přeskakovat i intra. Určitě není špatný, jo. Kdybych se podíval na ukázky, co se vlastně děje, ale... Kurňa, takový horor. Rozbito! Dělej, kurňa! Takový nerozbitný sklo. Dobře, máš pravdu. Co? Já chci takovou zbraň. Dobrá tedy. Ale já už bych chtěl konečně něco dělat, ne se jenom dívat kolem sebe. Jo, jupi, oh yeah. Kurňo, co to je? To nějak jumpuje to auto. Tříč. The motors have stopped. Jo, škoda, že to nejsou v Japonci, je to úplně co stejného. Držet huba. Ježiši. Tady dokonce stačí jenom zmáčknout pravý tlačítko a ono se to zůstane. Tak to je dobrý. No právě, že jak jde, někdy se to hodí, aby se to samo... Palkačko. Jasný, střílení nejde vůbec slyšet, ale jakmile je ta puška. Jakmile začnu přebíjet, tak jde slyšet úplně všechno. Čím to mám target? Nevadí, zničím je takhle. Auč. To je mazec, co se mi líbí. Musíte být chytřejší. Don't bring a knife into a gunfight. Ježiši, pistolku chci aspoň nějakou. Tady je to úplně jinčí ovládání, než jsem si myslel. Véčko, ha. O, ty suvině! Shit. Ještě jednou a chcípnul bych. Dobrá, nebudu tam chodit. Takže ty přežiješ dvě střely, které jsou 45-ky, z takové dálky, jo, ještě. Tak to potom, jo. Ale jo, teď já jsem zapomněl, že je možný všechno v Call of Duty. Too far! Jo, tady ještě. A to je, jako neumíte zničit sami vy kreténi. Tady úplně sám, ty vole. Oh.
Tak to je mazec. O to je všechno, sakra! Nějaký náboje by to chtělo. Já se na to nikdy nezvyknu. Hej, do prdele zase. Prostě ten člověk u toho kulometu musí mít tolik nehorázně životů, že... Jo, air support. Dobře. Jsem tě říct dobře, tak dobrá. Tak to... Ale já si pamatuju, že jsem byl schovaný za kamenama. Tohle mi nedělejte. Jasný, jdu. What the fuck? A jsem zapomněl, že když nebudu zaměřovat, tak strefím veliký hovno. Hej, a co se stalo teď? Jak to, že už to auto neskáče? Já bych taky radši ale kulomet. Tak to bylo rychlý. Jo, a víc by mě zajímalo, odkud si vzal ty rakety, když je tady někde nevidím připevněný. About 2 miles north. He's on a transport barge on the Kupango River. Dobrá tedy. Jdu se svíst. Let's go, Hudson! Ale prosím tě, nikdo nemůže být mrtvý, protože já ho zachráním. Ha! Pokračuju dál. Jen by mě zajímalo teda, jak si vyberu zbraň. O, na, direct 9. Oh shit, já jsem si myslel, že se nestrefí. Jo, dělej, skáč. Skáču. Oh shit, what the fuck. Tak to. To si budu pamatovat. There's no violence in this game. Ježiši, já zase nevím, jak si vezmu tu pistolku. Jo, vím, jak si ji vezmu. Kolečkem. A už vím, v čem je změna v Call of Duty. Black Ops. To do nás střílí, to... Změna je v tom, že vlastně Modern Warfare měl nůž, který s tím, když s ním bych chtěl útočit, tak bych ho zapnul Ečkem. Aktivoval, jak kdybych chtěl s ním někoho zabít. Tady se aktivuje Včkem, ale ten hlavní problém
když si chci přehodit na pistolku, je ten, že musím použít kolečko. Mě nenecháte do pici ani kafe. Neříkej! A jak je mám sejmout? To vyjde, to půjde. Kulomet. Tak jo. Aha jo, já jsem zapomněl, že na vzdálenější ty předměty se nedostřelí ani se snipou. Co nám ničíte loď? Tak to bylo strašně rychlý. Proč my jedeme tak pomalu? Ale kde jsem vzal ty? To nářadí. Tak to jsem se rychle oblekl. Jaký kontejner zas? Ale kde se? Jo, tady. Držu, už jdu. Holy shit! Woods, are you in there, brother? Bodies are badly decomposed. These men have been dead for weeks. Tak to takový hnus. Opět opakuj, there's no violence. Woods. Nope. Frank? Ale hovno. Frank! It's me! It's me, Mason! To jsem já, Rogmax! Jasný. Jo, a nestrefí se, určitě. Můžete mi říct, odkud jsem vzal... Počkat. Odkud, nebo kde se tady vzal ten raketomet, kurva. Chcípni už. Jo, střílej si, debile. No, já neumím plavat. Umím, to není možný. V Call of Duty. Jo, jinak vím, že už to šlo, ale... Já to mám svou zbraň! A to mám jako teďka zabít raketometem. Ví hovada. Takže hlavně, že jdu pro Franka a... Nech mě domluvit, neskaž mi do řeči. Ach bože, jsi otravnej. Dobrá, jdeme. Ježiši Kriste, zas to mamrecký ovládání. Pomůžeš mi? Jedem. Village ahead. The antenna means they've got a radio. We can call Savimbi for emergency extraction. Aspoň ten hlavní hrdina umí mluvit, na rozdíl od některých. Take cover behind that log. Dobrá, už jdu.